Dobrý den všem. U dnešního audiopodcastu tak vítáme vzácného hosta, jejím syn, vynálezce Josefa Sousedíka. To je docela vzácný titul, který vám přisuzuju už několik let. Ale máme zde na rozhovor pana Tomáše Sousedíka. Dobrý den, Tomáši. Dobrý den. Já vás srdečně zdravím. Já jsem i pro vás připravil 12 otázek, které se týkají toho fenomenálního příběhu vašeho tatínka, vynálezce, průmyslníka, otce od rodiny, ale taky starosty, vedoucího odboje a těch titulů, které můžeme přiřadit ke jménu Sousedík, je opravdu mnohé a každý z těch titulů by vydal na samostatnou knihu. To nepřeháníme, to je tak. Jak byste ale vy, jestli si můžu dovolit takhle začít rovnou první otázku, jak byste vy popsal vašeho tatínka? Co byste z jeho života vypíchl? Tak já jsem měl, na rozdíl od mojich starších sourozenců, smůlu, že vlastně mě bylo rok a čtvrt, když ho gestapo rozstřílelo při výslechu, takže jsem ho vlastně reálně nezažil. Takže já jsem vlastně až začal vnímat v těch 6, 7, 8 letech, když jsem poslouchal příbuzný nebo návštěvy, které se o něm bavili, s velikým respektem, tak jsem začal vnímat tu jeho osobnost vlastně jako by z doslechu, i když jaksi z blízkého doslechu. No, takže myslím si, že ono se dneska někdy i nadužívá ten termín renesanční člověk, ale to on opravdu byl, jestli byl někdo model toho, co všechno stíhal. Já, když se nad tím zamýšlím, já se nepovažuji za nějakého líného člověka a mám k dispozici veškeré moderní prostředky, tak když si uvědomím, že on, když v tom roce 19 začínal, že měl k dispozici tušku, logaritmické pravítko a telefon teprve ještě později, to nebyla samozřejmost, jo, tak mně není jasný, jak tohle všechno stíhal, protože on to opravdu všechno dělal, i to starostování, a to nebylo, že to byla nějaká stínová role, že byl pan někdo a velký podnikatel a vynálezce, ale on opravdu starostoval. Takže nevím, kam ten čas prostě umisťoval. Druhá otázka, jméno Sousedík vedle Bati a dalších velkých Čechoslováků je skutečně obrovské jméno. Váš otec v podstatě jako vynálezce, dá se říct, předbíhal dobu a ty vynálezy dotahoval do konce. Jak to, že do dneška jméno Josefa Sousedíka chybí ve vědomostech národa, v učebnicích? No tak on, otec, pocházel z velice chudých poměrů ze 7 dětí a opravdu tam platí to, co se za komunistů objevovalo v učebnicích, že děti chodili bosy do školy, že si skutečně půjčovali dvoje boty a losovali, kdo bude ten den do školy. Takže on zažil opravdu velkou chudobu a musel mít obrovské nadání, protože vlastně neměl ani jeho rodiče na to, aby něco vyštudoval, či jenom se vyučil a měl takovou intuici a talent zejména pro tu silnoproudovou elektrotechniku, že plno věcí vlastně na ně přišel sám bez nějakého velikého teoretu. Dokonce mě říká jedna osobnost, která s ním spolupracovala před válkou těsně, tak že vlastně něco sestrojil a pak teprve dokazoval teoreticky, proč to tak funguje. Jo? Což je úplný opak toho dnešního postupu. No a když bylo 300 let ČVUT, tak na elektrotechnické fakultě si zvolili jako téma k tomu 300. výročí velkou soubornou výstavu Josefovi Sousedíkovi. A na té vernisáži za mnou přišel jeden z těch docentů, kteří dělají teorii elektrického pole, a říkal mi, no my, co se tím profesionálně zabýváme, tak máme tak zhruba představu, jak to funguje. Ale on to musel vidět. To se mi strašně líbilo. Tam se právě narodila
idea té knihy, protože oba autoři byli tehdy ještě jako redaktoři, šéf-redaktor a redaktor časopisu Elektro, tak se účastnili té vernisáže a hned na té vernisáži mě požádali, jestli můžou udělat tu monografii, což jsem radostně souhlasil, protože jsem se obával, že to bude na mě nakonec. A když píšete o příbuzný, nikdo vám nevěří. To by bylo špatně. Souhlasím, my se k tomu ještě dostaneme, protože opravdu ten příběh je na několik knih a je skvělé, že o Josefu jsou sousedíkům. Vy můžete jako o zapomenutém, ale nezapomenutelném vynálezci si knihu pořídit a přečíst si o něm včetně veškeré dokumentace. Jak vy byste ale přiblížil unikátnost vlastně vynálezů Josefa Sousedíka? Tak já si myslím, že on byl v této oblasti rozhodně vizionář, že uměl vyhmátnout, co asi, jakým směrem se, protože ta elektrotechnika byla vlastně na začátku v té době, byl to vlastně souboj mezi stejnosměrným a střídavým a tak dále a tak dále. Takže tohle on uměl velmi dobře vystihnout a takový jako nemá smysl tady probírat nějaký kosínosový reduktory nebo něco, co je vysoce odborný, ale třeba elektromobil už tehdy byla určitá vize, že by to mohlo být něco, co bude v budoucnosti mít platnost. A on velmi dobře vystihl třeba hybriditu a jak ji použít v praxi. On už předtím měl elektromobil třeba křížík, ale to byla v podstatě multikára s elektromotorem a s baterií, že jo? To nebylo nic složitýho. Ale on vlastně už v roce 27 měl první hybridní elektromobil fungující na podvozku Tatry a nenašel jsem žádnou zmínku ani v Evropě, že by ho měl někdo dřív. A proto také vlastně si myslím, že byl vybrán do toho týmu později o 11 let, který měl za úkol vytvořit moderní rychlovlak hybridní, což byla výsledkem byla slovenská Strela. Takže vlastně jenom přenesl tu elektromobilitu a tu hybridnost z toho, co už měl vyzkoušený na silnici, tak přenesl na koleje. Mm-hmm. Vy jste mi tou odpovědní krásně nahrál. Můžeme ještě přiblížit přeci jenom krátce ten vývoj a vlastnosti hybridního elektromobilu, který reálně fungoval za první republiky, kterým váš tatínek jezdil do práce, normálně se tím pohyboval po naší tehdy Československé republice. Dneska se o vlastně těchto automobilech hovoří stejně často, nebo mnohem častěji. Pár dní před olympijskými hrami v Tokiu, tak víme, že tam budou jezdit jenom hybridy, nebo po případě auta na vodíkový pohon. Jak to tehdy bylo s vývojem toho elektromobilu a jeho vlastnostmi? No tak on vlastně takhle je trošku smůla, že ten vůbec on měl několik generací elektromobilů, vlastně tři generace, který reálně vyzkoušel a fungovali. Z toho prvního, který už byl hybrid, tak se bohužel zachovala jenom náboj jednoho kola a ten princip byl, že každé kolo mělo svůj elektromotůrek a byl to určitým způsobem synchronizované a tento jediný exponát je zachovaný v Národním technickém muzeu tady v Praze na Letné a je tam vystavený průběžně dosti často. Takže byla to prostě kombinace benzín, elektromotor, v tomto případě čtyři elektromotory. Tam byl vlastně, tak jak jsem se s tím seznámil, s tím projektem, tak vlastně největší problém tam byla ta hmotnost obrovská těch baterií, že vlastně 2/3 prostoru toho auta zabíraly baterie. To bylo jediný
ne jediný, ale opravdu obrovský problém, který přetrvává do jisté míry do dneška. Hmm. A tehdy už ten automobil měl dojezd 100 kilometrů, nebo pamatuju si dobře? No tak ona tím, že se za chodu benzinového motoru se dobíjeli baterie, tak vlastně neměl omezení žádné. On otec dokonce plánoval potom na té druhé generaci, který byl zase na Tatrovce a měl ho ve 30. letech už trošku jinak, už to nebylo v nábojích těch kol, ale už to mělo centrální jeden pohon, tak plánoval reklamní jízdu Vsetín, Praha, Rotterdam, Londýna zpátky a měla to řídit Eliška Junková. Oni byli velký přátelé. Sešlo z toho, nenašel jsem úplně důvody, proč z toho sešlo, ale trošku jsem měl dojem, jestli v tom nezafungovala maminka nějak. A možná tedy navážu další otázku. Vy jste zmiňoval o tom, že byl ten slavný boj o proudy, že jo, mezi Edisonem a Teslou. A na titulu knihy o Josefu Sousedíkovi vždy stojí, říkali mu Edison z Moravy. A osobně si myslím, že to byl spíš jako československý sousedík, vynálezce, který přicházel s globálními unikátními řešení. Ale jak to bylo teda s tím jeho potenciálním zahraničním angažmá nebo dopisováním s Edisonem? Je tam nějaká spojitost? Takhle, oni osobně se minuli. Spojitost tam je v té úžasné intuici pro silnoproud, pro elektrotechniku a samozřejmě tam celá řada dalších spojujících faktorů, ale on měl několik těch přízvisek. Moravský Edison, Valašský Edison, český, československý Edison, prostě byly to variace na Edisona, který byl v té době suverénně nejznámější elektrotechnik na světě. Takže se tomu nedalo divit, ale ten jeho věhlas byl díky těm patentům, které byly opravdu ve všech kulturních zemích, nejenom v Evropě, ale třeba ty patenty byly třeba na ten hybridní elektromobil na Novém Zélandu, v Jižní Africe, v takovýchhle zemích, v Kanadě, ve Spojených státech. Takže další věc, kterou jsme si nechali utéct. Že? No, takže no, to byl právě ten zmatek, který vyvolali komunisti po válce, potom v 48. jak tam dosadili pitomce na ty ministerstva, tak zapomněli zaplatit některé patentní poplatky, takže třeba na tátův vynález letadla s kolmým startem, tak ho obšlehli Angličané na ty pozdější proudové stíhačky, a otec ovšem neměl k dispozici proudový motor ještě, že jo? To bylo o 20 let dříve. Takže to bohužel se všechno prošvihlo a tu smetanu slíznul někdo jiný. No. To často připomíná i příběhy z dneška, kdy si nevážíme toho know-how a vědy, která tady vzniká. Nicméně my jsme i zmiňovali to v úvodní otázce, že váš otec byl také starostou Vsetína. Zároveň měl blízký vztah s Tomášem Garrigue Masarykem. Víme, jak přistupoval k politice, k veřejnému prostoru, popřípadě můžeme zmínit aspoň stručně, protože zase je to jako na celou další knihu, co všechno za Josefa Sousedíka ve Vsetíně vzniklo? Takhle, on, abych řekl pravdu, on, jak vím z vyprávění mýho dědečka, pradědečka i mý mámy, tak kteří u toho byli reálně na rozdíl ode mě, tak on byl člověk absolutně apolitický, ho nezajímalo nic než věda a elektrotechnika a později i podnikání, ale on se nemohl už dívat na to, jakým způsobem je vedená Vsetínská radnice, kde ty tradiční agrárníci a sociální demokrati, já nevím, kdo tam všechno střídavě vládnul v různých koalicích, jak tam svorně kradli na ty radnici. A toho tak rozčilovalo, protože on jim nabízel třeba rekonstrukci městské elektrárny zadarmo. No ale oni, z toho by nebyla žádná provize, no tak pochopitelně, tak se naštval, začal vydávat občanské noviny, založil občanskou stranu, vyhrál suverénně volby.
A pak se roztavala vlastně až do příchodu Němců. Je pravda, že to poslední volební období, o tom, v tom roce 1938, on už se těch voleb nezúčastnil, ne z nějaký obavy z toho, co bude, protože velmi znepokojeně sledoval, on uměl perfektně německy, takže projevy Hitlera sledoval s velkýma obavama o státní suverenitu našeho státu Československa, ale on měl v tom roce 1938 těžkou trombózu, takže on byl ve zdravotních velkých potížích, takže vůbec do těch voleb nešel. Ale jinak vlastně tři volební období od toho roku 1927, kdy teda vstoupil do politiky, tak starostoval a dá se říct, že z malého městysu ten Vsetín vyrostl do okresního města 30-tisícového, přivedl tam třeba pobočku zbrojovky, která zaměstná 10 tisíc lidí, takže vyřešil nezaměstnanost na Valašsku, se dá říct, sám zaměstnával přímo okolo 400 lidí a z těch návazných subdodavatelských firm to byly další stovky a možná i tisíce. Za něho se postavili od dvou mostů přes řeku Bečvu spořitelny, pošty, třeba Masarykova gymnázia, které do dneška je udivující svojí moderností, to je nádherná budova, velice funkční, kde potom jsme nesměli studovat, teda samozřejmě jeho potomci. Takže dá se říct, že ta jeho stopa ve Vsetíně je velice výrazná. Dá se říct, že všechny ty stavby, kromě Vsetínského zámku, který samozřejmě tam byl od doby minulé, tak všechny ty stavby, které trošku vypadají, tak se postavili za něho. Vzniklo i divadlo, to jste zmiňoval, že se zbouralo. Vzniklo i divadlo, které potom, protože bylo za války bylo nežádoucí a nikdo ho neudržoval a po válce rovněž a pak se handrkovali, kdo to bude spravovat, jestli to bude podnikový divadlo nebo městský divadlo, až to nakonec se propadla střecha, tak to potom dokonce zbourali. A my jsme několikrát zmínili jeho další slavný příběh, další vlastně vynález na bázi elektromotoru, to je ta unikátnost vlastně slovenské strely, rychlovlaku. Jak tehdy vlastně vznikla ta zakázka na československý rychlovlak mezi Prahou a Bratislavou? Tušíme, jak vláda rozhodla, nebo jak se to tehdy celé stalo? No tak to byla vládní zakázka, protože na počátku 30. let bylo jasné, že pára nebude jaksi dominantní do nekonečna, nehledě, že měla plno různých nevýhod, zejména ekologických, které tehdy ještě nehrály takovou roli jako dneska, ale už se k tomu přihlíželo. Takže československá vláda vyhlásila pro České dráhy tender na vlak budoucnosti, abych tak řekl, aby splňoval jiná kritéria, hlavně rychlosti, pochopitelně taky, a pohodlí cestujících, takže se toho tendru zúčastnila i třeba slavná italská firma Littorino a další, ale nakonec vyhrál zakázku Ringhofer Tatra a myslím si, že měli šťastnou ruku v tom obsazení toho týmu, protože Hans Ledvinka, karosář vynikající, dělal karosérii, později v emigraci dělal Porsche, že? Takže to byl opravdu špičkový odborník, architekt Greger byl vynikající interiérista, evropsky známý. No a vlastně na ten pohon nakonec usoudili, že bude nejlepší angažovat Josefa Sousedíka, protože on měl s tou hybriditou už vlastně obrovské zkušenosti jako nikdo jiný v republice. No a já dneska žasnu, že měl na to 8 měsíců a to se ještě za chodu měnilo z naftového pohonu
na benzínový, protože nikdo si neuvědomil, že ta nafta je samozřejmě, ten motor byl v té době strašně hlučný a v těch lokomotivách to nevadilo, protože ty vagóny byly jaksi jinde, že? Když to tady to bylo pod podlahou, takže ještě za chodu se měnilo i médium na, na benzín zpátky, takže, takže na, na to, kolik na to měl vlastně při těch technických možnostech, které v té době byly, tak to bylo neuvěřitelné. A je zajímavé, že on to tady v tom časopisu Reportér pro příznivce železnic popisuje i pan Střecha, který byl šéfem toho týmu na rekonstrukci slovenské střely, tak tam vzpomíná, že když studovali ty protokoly z toho roku 36, když probíhaly ty záruční různý, ono to mělo mouchy, že tam třeba zamrzaly okna tři minuty. Pardon, že vám do toho vstupuju, vy přesně teda předbíháte, já vás nechci dlouho rušit, ale ano. Chtěl jsem se na to zeptat, že po mnoha letech se slovenskou střelu podařilo rekonstruovat, tak jaký byl vlastně ten příběh, kdo všechno na tom spolupracoval? Vy jste teďka začal o tom hovořit, ale... No tak, aniž bychom se domlouvali, tak ta otázka je na stole. Já jsem, když jsem viděl po mnoha letech slovenskou stavu, v jakém je šíleném stavu v Kopřivnici, tak mě to teda strašně trápilo a proto jsme tehdy s reportérem České televize, když byla prohlášena za národní kulturní památku, vyjeli na kritickou reportáž, protože tam se dalo prostrčit prst přes plech, přes karoserii, nad oknama, přes rez. To už byly díry v karoserii, dá se říct. No, oni z toho neměli žádnou radost, ty Kopřivnice, a pak pochopili, že vlastně nám jde o to, aby dostali peníze na to, aby se s tím něco udělalo. Naštěstí o pár let později to nové vedení Kopřivnice bylo velice prozíravé a uvědomilo si, že mají tam de facto v této národní kulturní památce poklad, který má velké využití i propagační do budoucna, tak do toho věnovali poměrně značné prostředky. Postavilo se i to muzeum nové přímo u nádraží Kopřivnického, a kde bude mít střela důstojný stánek. No a vlastně ty firmy, které ten tender na tu opravu vyhrály, tak to pojednali jako opravdu. Bylo, já jsem jezdil na ty kontrolní dny taky některý, tak bylo vidět, jak oni si všichni té zakázky strašně považují, že na tom opravdu pracovali s velkým nasazením a dokonce měli kombinézy pracovní s nápisem Slovenská střela na zádech. Jo, to, vedoucí pracovníci vizitky měli se slovenskou střelou na zadní straně. To bylo velmi příjemné a myslím, že ten výsledek je úžasný, že to se to podařilo. A možná ještě krátce jenom bych se vrátil k té unikátnosti té technologie, to je toho pohonu slovenské střely. Kde spočívalo ta unikátnost toho, co do toho přineslo váš otec? No tak tam... Proto taky to vyhrálo tu soutěž v tom roce 36, protože ty technické parametry byly mnohem vyšší než u těch všech ostatních nabídek. Jednak takový jako jenom v kostce ten princip je, že vlastně to ta hybridita spočívá v tom, že elektromotor byl použitý na rozjezd, který byl rychlý a s velkým záběrem, a když to dosáhlo rychlosti 80 km v hodině plus minus, tak se to přepínalo už potom na benzinový pohon, který byl v této rychlosti už potom nejefektivnější, takže to je asi tak princip toho. Dá se říct, že ono to udělalo 156 km v hodině ve zkouškách na tom okruhu u Českého Brodu, co tehdy České dráhy měly k dispozici. A v provozu to bylo rychlejší než parní lokomotiva mezi Prahou a Bratislavou zhruba o hodinu.
ale to nebylo, že by to neujela ještě rychleji, ale ono by to vypadlo z kolejí. Ty koleje na to nebyly stavěné, na tuhle rychlost. Jo, no to mám prostě pocit, že mluvíme o dnešní době. Tak nějak. No teprve Bendolino to ujelo zhruba za stejnou dobu jako slovenská strela, tuhle vzdálenost. No to je úžasný příběh pro všechny fanoušky vlaků a železnice, tak i ke slovenské strele a její rekonstrukci vyjde samotná publikace. Takže je to skutečně fenomenální příběh, ale pojďme se ještě vrátit k samotnému životu Josefa Sousedíka. Jaké bylo jeho zapojení do tehdy odboje československého proti fašismu? Protože tu krásnou éru svobody, demokracie, respektu vědy, rozvoji měst, tak prostě zkrátka přerušila okupace, přerušila válka. Je mi jasný, že i toto je na celou samostatnou knihu, ale co dělal váš otec v té době? No tak já už jsem říkal, že otec byl jednak přítel takových lidí, jako byl Tomáš Baťa nebo i prezident Masaryk. Ono z hodou okolností tam byla vazba na Masaryka ještě jiná, protože když se stal starostou a šéfem vlastně i regionu jako okresu, tak v té době jsme měli jinou ústavu a prezident mohl být zároveň i poslancem. A Masaryk byl zhodoval s poslancem za Valašsko. Takže tam to bylo propojené ještě takto. Tím se taky podařilo dostat zbrojovku na Vsetín taky, čím se vyřešila nezaměstnanost. No a otec byl veliký, protože byl Sokol, byl Čechoslovakista, byl prostě veliký příznivec Masarykových různých ideí, včetně ty československé vzájemnosti, taky chodil řečnit, když měl čas na ty setkání na pomezí na Javorinu. A byl jeden čas dokonce místopředseda Štefánikovské společnosti na Moravě. Takže tam byl silný vztah k tomu a on tím, že uměl perfektně německy, tak sledoval Hitlerovy projevy a vůbec vývoj s velikým znepokojením. A hned od počátku vlastně i tu svoji vynálezeckou činnost v těch posledních dvou letech, ne že by ji utlumil, ale už ji tak směřoval, aby to, co bylo využitelné pro válku, aby nepadlo do rukou Hitlera. Takže máma mi říká, že měl okolo 40 připravených vynálezů k patentování, ale že to pojedná jako dár Nové republice po válce a bylo to uložené pod podlahou bunkru v Juříčkově mlýně, který díky zradě nacisti vypálili v dubnu 45 a toto nevěděli. Takže přesně to tam zhořelo všechno. Takže jediné, co se asi zachovalo paradoxně, byl čtvrtá generace elektromobilu Sousedíkova, který vyrobil v US Brno výzkumný ústav elektrických strojů v roce 68, kdy se to trochu uvolnilo. A z toho okolostí tam byl v té době ředitelem bratr mý mámy, inženýra Josef Londýn. A on dělal za války ještě jako student tátový asistenta a zřejmě si vopsal ten patent na tu čtvrtou generaci elektromobilu, protože si ho v 46. v tichosti nechal pan patentovat v domnění, že to bude vyrábět, jenomže bolševik rozhodl jinak, takže nakonec se mu ho podařilo vyrobit až v tom roce 68. A když se otvíralo tady Národní technické muzeum po rekonstrukci, tak jsem viděl, že je tam expozice Technického muzea Brno, tak jsem se šel se zájmem podívat a v rohu vidím, vypadalo to z dálky jako Fiat 500, ta nákupní taška, a vidím US Brno, tak mě to bylo jasný elektromobil, tak jsem říkal oběma pánům ředitelům, že tam mají čtvrtou generaci Sousedíka, aniž o tom vědí. Ale všichni měli i v tom 68. sakra dobrý důvod o tom nemluvit. Tomu rozumím. Ještě možná přeci jenom krátce, nebo já to spojím s tou další otázkou, ono to souvisí. Váš tatínek s obrovskou pravděpodobností, sám jste tady o tom hovořil, byl skutečným vlastencem. Měl rád naši zem a jak to bylo tedy s tím odbojem? Jak on fungoval za protektorátu?
On vlastně hned od počátku byl členem obrany národa, která bohužel neúplně odhadla, co se bude dít, s jakou brutalitou to bude všechno potlačované gestapem. Takže vlastně to byla první velká odbojová organizace, kterou hned v roce 1939 Hitler celkem bez problému rozprášil. Vlastně všichni přišli o život a otec byl mezi těma, kteří měli být do té Bratislavy, do té sekirárny převezení. Ale po dvakrát za války ho zachránil baron Ringhofer, který byl Rakušák a nebyl nacista, strašně si otce vážil, tak si ho vyreklamoval, takže on byl vlastně jediný z té hlavní grupy té obrany národa, který se zachránil tehdy. A to tež se opakovalo pak po Heidrichiádě, znova ho zase zachránil, už z vazby ho si ho vyreklamoval. Bohužel na potřetí už se to nepovedlo. No otec, když dopadla takhle špatně ta obrana národa, tak šel svou cestou, založil si z lidí, kterým věřil, protože byl Sokol, byl v řadě společenských organizací angažovaný, tak si vybral spolupracovníky s něčem z přední inteligence Valašska i vlastně celé východní Moravy. A založil si svoji odbojovou skupinu, pomohl přechodu po porážce Slovenského národního povstání partizánské brigády Jana Žižky ze Slovenska na Valašsko a financoval to a vlastně dělal jim logistiku. Takže to byla vlastně největší partizánská skupina, která neměla žádné ztráty. A když pak její šéf, major Murzin, major Rudé armády tady, komunisti ho pozvali na 45. výročí osvobození a když mu položili otázku, jak je možný, že neměli skoro na rozdíl těch ostatních, kteří většinou byli rozprášeni, že ho gestapem, tak jak to je možný, že oni to tak přežili, tak on se chvilku tak usmíval potutelně a pak říkal, no on nám vždycky sousedník dal echo, kde nemáme ten druhý den bejt. Takže vlastně zahynul jenom Štěpanovský, což byl zástupce Murzina a to se ještě říkalo, že chodil za stejnou holkou jako Murzin, takže v tom měl možná Murzin prsty. Jo. No to je neuvěřitelný příběh a samozřejmě i to období, kdy vlastně byl růst technologií související s válkou automotiv, Porsche pracoval pro tu druhou stranu, i když se narodil na našem území, tak je to zajímavé, že jiný člověk, vlastenec, pracoval pro stát za každých okolností. Já tu poslední otázku vím, že bych se možná měl zeptat někoho jiného než vás, ale přeci jenom mi to nedá, co bychom si podle vás měli z příběhu vašeho otce odnést do dnešní doby, ale zejména i do budoucnosti, protože mám pocit ještě intenzivněji po tomto rozhovoru, že ty části toho příběhu se hodně týkají i dneška. Tak já si myslím, že no, plno takových těch prvorepublikových pouček nebo frází je dneska zprofanovaných, ale i ten termín vlastenectví si myslím, že je dneska takový jako braný z různých úhlů pohledu, ne úplně pozitivně, ale myslím si, že to správné vlastenectví sousedík velmi dobře demonstroval, že takhle by to mělo nějak vypadat, že ty zájmy národa, státu v tom dobrém, nemyslím v tom nějaký přehnaný nacionalismus, ale že tato cesta by měla být i v rámci Evropské unie proti jednotlivé národy jako určitým vzorem, pokud se to tak dá říct, abych to neříkal příliš nadneseně. Myslím si, že tohle je... No a potom samozřejmě to, že on opravdu upřednostňoval zájmy společenské nad tím, že byl z chudých poměrů, tak k tomu měl samozřejmě úplně jiný přístup a vím, že mi máma říkala, ještě než ho zatkli po třetí, takže
klidně prostě obětuje i ten můj rodný dům na to, aby prostě ty prostředky se daly do odboje. A taky, když jsem teď přebíral od pozemřelé sestře archiv, tak je patrný, že vlastně jeho účty za opace se pohybovaly na minimu financí, či to skutečně i dokladem, že to skutečně dával všechno do odboje a do financování tohohle hnutí. Že on byl přesvědčený demokrat a svobodomyslný člověk, který prostě měl naprosto přesné představy, jak by ta republika měla fungovat. Tak já vám moc děkuji za rozhovor. Ještě než se rozloučíme, tak bych chtěl ale všechny nadšence do naší země, do vlastenectví, jak jsme zmiňovali, do vojenství, do vědy, do průmyslových inovací, do železnic, tak vlastně pozvat k tomu, aby si přečetli Vojezufu Sousedíkovi, aby si vyhledali knihu. A možná ještě vás poprosit i o jakýsi shrnutí toho, co se teďka chystá, dokument. No tak my jsme teď dokončujeme s Českou televizí film o dokument o záchraně slovenské střely. Zároveň jsme začali točit takový životopisný dokument o Josefu Sousedíkovi ve vztahu k městu Vsetín. Ten bude hotový někdy na jaře příštího roku. Pokud vím, tak ten tým, který pracoval na rekonstrukci střely, dokončuje dokumentární publikaci o záchraně slovenské střely, která bude určitě zajímavá. A viděl jsem z toho fotodokumentaci, že tam je vlastně zachycený celý ten postup, který byl velice složitý a museli se povolávat z důchodu staří odborníci, protože ty dnešní technologie jsou pochopitelně úplně jiný, takže některé ty postupy, ty současní pracovníci v těch firmách vůbec neznali pochopitelně. Takže tohle všechno se chystá, my budeme dělat na Vsetínském zámku takovou premiéru toho televizního filmu, ještě než se pustí do vysílání České televize. No a já budu pracovat na publikaci takový brožuře víceméně o... Já už jsem dělal před lety jednu, měl asi tři vydání a je rozebraná, kde bude jak zachycena ta rekonstrukce slovenské střely, tak ale i širší pohled na Josefa Sousedíka, aby návštěvníci Vsetínského zámku, kde je expozice trvalá Josefa Sousedíka, aby si mohli odnést s sebou i tuto publikaci jako dokument. Tak děkuju moc. Děkuju ještě jednou moc za rozhovor. A my zveme do Kopřivnice, kde je slovenská střela vystavená na podzim, bude slavnostně představena veřejnosti. Zveme k přečtení knih o celém životním příběhu Josefa Sousedíka a zveme do Vsetína, kde je stálá expozice. Protože tento příběh je více než inspirativní. Tak děkuju moc za váš čas. No a protože Josef Sousedík nemá hrob, protože gestapo vlastně jeho popel z ostravského krematoria, kde ho spálili pod jménem Josef Telička, odvezlo neznámo kam, tak bylo rozhodnuto před několika lety, že na Valašském Slavíně v Rožnovském skanzenu bude jeho náhradní hrob jakýsi, což už bylo zrealizováno, takže tam je vlastně vedle významných jmen Valašska, který tam jsou reálně opravdu pochovaný. Děkujem taky za vaši práci, že se odkazu vašeho otce takhle věnujete. Tak díky moc a hezký den. Bylo mi potěšením, děkuju.